velké skupiny padá. Hárek, komutor dělodárny, Romer jako obchodní skupina, Interstory jako firma, která dělá, to už dneska expanduje i směrem ven. Esko jako velkou podobního materiálu. Pak máme, každý mě vždycky spojuje s hutnickou skupinou, a ona větší a silnější je autobusová doprava, což jsou Plzeňský kraj, Česáry, Plzeň a Karlovarský kraj, autobusy Karlovy Vary, Česáry, Vsetín a k tomu účelová společnost Česáry, která dělá opravdu údržbu investice a dopravní podí Mariánské. To je objemově větší skupina než... Dneska počtu je to větší. No. A objemem... Objemem produkce je větší železárny. Pak máme lázeňskou skupinu, tady kterou prezentujeme lázeňi Miramare, ale máme i ty vlastní na 50% celého doktora Plakého. Jste se asi setkal včera v Vlašovicích, jo? Určitě jsem v Vlašovicích byl, takže vám něco povídá, či máme v Vlašovicích, sanatorium Miramare, máme tady osobskou novou lesku, kterou jsme projeli. Hejtman tam byl Páček, tam otvírají nějakou koronáru, pak máme velké rosiny na severu Moravy je za Šumperkem a pak máme jeden lázeňský objekt Mariánský lázeň směrem prostě na výjezd do Mariány na golfové hřiště. No a pak je tu několik realitních společností, kdy spravujeme byty, máme kolem tisícovky bytů, máme vždycky areály ČSA, kde většiny je prostě do společnosti, která se dnes jmenuje Zedolink, tady se to ještě neobjevují, budeme tomu se trošku zaktualizovat. Celkově je to přes 4000 lidí. A tady ve Veselí je to zhruba 500. Čili je to v železárnách, je to na správě, je to na Zedgrupu, je to na... Ještě funguje to Sdružení hutnictví železa? Funguje. Teď tam členem? Jsme členem a dokonce tady mají být na přelomu června a července 31. a 1. nějaké větší zasedání celého toho svazu. I když ten svaz, tak už trošku to vyjde na Čínce, než... Čínce? No, tak oni Čínča a spolu tam vlastně 80%, takže ten svaz, jestli se tváří, že je... A je tam Itál a Targety? Prosím? Mital tam je, ale on se k tomu jako tak trošku jako... Nechce vystoupit, aby to vypadalo, že to rozbíjí, ale že by se nějak angažoval. Tak na to má to z těch počátků, se vyjednávali kolektivní smlouvy, první nějakový ty jednání. Tak oni to vždycky razí, jak odborové svazy nám působí v oblasti hutnictví 4 a v oblasti ČSA je v podstatě 3. Oni zachytávají i ty společnosti, které jsou průřezové, jako ČSA Invest, to už je dneska sloučené, tady jsou společnosti Bonavia Trans a vlastně je to jedné společnosti. Lázeňská dopravní, která dělá kamionovou dopravu a tu, poněvadž jezdí hodně pro hutě, tak ji v letošním roce chceme sloučit s hutní společností, aby protože jsme se nepřefakturovali a nedělali jsme zbytečné práce a výkazy a faktury a hlášení a je to prostě zbytečné. Takže to je zhruba představení té skupiny a teď bychom...